Můžem? Akce. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na dalším pátečnickém setkání. Jako obvykle prosím, obligátní prosba na úvod vypnout nebo stišit svoje mobilní telefony. Dost významně to ruší, jak na přednášce, tak na záznamu, takže prosím tady, když už ne vypnout, tak alespoň tady stišit všichni. A vítám samozřejmě i ty, kteří se nás dívají online přes stream. Děkujeme, že jste s námi aspoň takto. Budeme samozřejmě rádi, když přijdete také někdy naživo se na nás podívat. Jsme vždycky v pátek od 17 hodin v budově Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy na Benátské ulici číslo 2, jak je vlastně botanická zahrada, tak tam. A teďka, co se týče teda příštího týdne, tak přednáška nebude, protože příští týden, že je v pátek státní svátek 17. listopadu. A takže se tady uvidíme tedy až za 14 dnů, kdy proběhne přednáška, která původně měla proběhnout už na jaře roku 2020, ale kvůli covidu byla neustále odkládána. A bude to přednáška Michala Beldy z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, konkrétně tedy z katedry fyziky atmosféry, a budeme si povídat o tom, jak se modeluje klima. Čili jinými slovy, jak můžeme vědět, co se bude dít s klimatem za 100 let například. Tak a ještě teda mi dovolte, abych vás taky pozval na přednášku v rámci cyklu Věda kontra iracionalita, kterou bude mít americký skeptik Michael Marshall. A teďka bohužel nevím přesně datum, takže, ale je to na Facebooku Sisyfa, takže tam si to můžeme najít. A přemýšlím, jestli jsem měl říct ještě něco? Asi ne, dobře. Jo, samozřejmě, kdo chce, tak s námi může jít i dneska zase do nedaleké restaurace na Křižovatce, kde máme zamluvené stoly a kde můžeme pokračovat v neformální části naší diskuze. A to je snad teda všechno už, takže mi dovolte, abych tady dneska přivítal našeho vzácného přednášejícího René Levínského. Dobrý den. Dobrý den. A my jsme se teda domluvili, že si dneska řekneme něco o teorii her. Zkusíme. Takže já jsem rád, že jste si nás dneska udělal čas a dovolte, abych vám předal slovo. Děkuju. Děkuju za úvod. Já se asi budu zabývat věcmi, které jsou podstatně méně sofistikované než klima za 100 let, tak já budu dělat jenom takové jako jednoduché věci. Možná já jsem člověk, který vystudoval matematické modelování na jaderce někdy. V roce 1993 jsem skončil a od té doby dělám nějaký modely v rámci toho, čemu říkáme decision making, nějaké jako rozhodování lidí. A to jak rozhodování lidí samostatný, když někdo se rozhoduje, co si vybere dneska večer, jestli půjde na přednášku Sisyfa, anebo jestli půjde na umělou stěnu. Ale hlavně takový, který jsou typu teorie her, kde je nějaká jako vzájemnost mezi těma lidma, to znamená rozhodnutí jednoho člověka ovlivní jinýho člověka. Tak já jsem si připravil takovou hru, když je přednáška z teorie her, tak já rád začínám hrou. A ta hra se jmenuje Uhádni číslo. Takže jde v ní o nějakou skupinu lidí, kterých je tady dneska, zdá se, 16 v této chvíli, takže 16 lidí hraje následující hru. A každý je řekne číslo mezi 0 a 100. 20. To je asi jako jednoduchý. O co se hnedka ukáže? Je to 100 korun, o co se bude hrát. A ty se rozdělí mezi vítěze. Samozřejmě vítěz teoreticky by měl být jeden, protože pravděpodobnost, že lidi řeknou dvakrát úplně stejný reálný číslo, je nulová, ale třeba nebudete dávat reální čísla. A vyhraje ten, kdo je nejblíž půlce průměru. OK, tak já to řeknu ještě jako jednou. Vy mě řeknete čísla x1, x2 až x16. Já vám za chvilku rozdám papírky, aby jsme se to jako vyzkoušeli. A já potom spočítám průměr.
A potom, co je teda vzdálenost od půlky průměru, no tak to je prostě to vaše číslo minus půlka průměru. Tak já myslím, že to asi je tak nějak jako jasný. A jde o to, že se, tady mám to promítený, takhle tady dám, se hraje o tuhle tu 100 korun. Jo. Takže ta hra probíhá tak, že já teď vám rozdám čísílka, tady máte, takhle vypadá hlasovací lístek. Vy ho tadyhle, kde je ta čárka, dolů napíšete vaše číslo, tady to utrhnete a tenhle ten si skováte, protože potom já poznám, kdo má to vítězný číslo a vy se prokážete tím papírkem a dostanete tu 100 korun, je to kontrolovaný, nemůže nikdo podvádět, jo? Tak já si dovolím rozdat ty čísla. Jsou nějaký k tomu dotazy, připomínky, asi by mě neměli, neměli bychom se nějak jako ovlivňovat. Dělejte to pěkně tajně i ve dvojicích, ať můžete vyhrát tu 100 korun, je tam prostě. A já už to můžu začít sbírat, vy už tady to máte pro mě. No, tak výborně, tajně si to dáváme. Já se na to nedívám. Jo, jo, máme. Tak, děkuju. Všichni odevzdali? Ne, ještě jo, ještě tady spousta. Děkuju. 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 Všichni jsou spokojení, teďka odevzdali všichni. Tak výborně. Tak já tady ty čísla položím. Nebudu si je prohlížet, položím na ně magickou ruku jenom a řeknu vám, jaký číslo vyhrálo. Jaký si myslíte, že vyhrálo číslo? Už to cítím. Jo, jo, to jsem si připravil na schvál, že je to přednáška pro spolek Sisyfos. Big Magic, takže jaký číslo vyhraje? Blízko 50. Co si vymyslíte, že vyhraje za číslo? Blízko 50. Blízko 50. To by museli všichni dát stovku. Protože pak by byl průměr 100 a půlka průměru by byla 50. Lehce pod 20. Lehce pod 20, lepší. Kolem 10 bych řekl. Kolem 10, výborně. No tak uvidíme, nicméně já jsem tu hru hrál asi 100krát s lidma a víceméně vždycky vyhraje číslo 12. Někdy vyhraje 13, někdy 11, ale proč vyhraje číslo 12? Většina z nás je lidí, který my tomu říkáme v teorii her, který jsou jako one step. To znamená, že průměrný člověk si řekne, haha, tady se říká číslo mezi 0 a 100, takže průměr bude 50, takže já musím říct 25. A proto většina lidí řekne 25 a vyhraje číslo 12. Mezi tím samozřejmě jsou šachisti, kteří vědějí, kteří si řeknou haha, ale všichni řeknou 12, proto dají všichni 6. No ne, ale to dojde všem, takže 6 to dají lidi 3 a šachista odevzdává samozřejmě číslo 0, protože ví, že když všichni odevzdají číslo 0, průměr bude 0 a půlka průměru 0 a vyhrajou všichni, takže šachista odpovídá 0. Ale potom jsou lidi, kteří mají rádi Jardu Jágra a dají číslo 68 a o ničem nepřemýšlej, protože Jarda Jágr má číslo 68. Takže teď se podíváme, samozřejmě jste velice specifický publikum, asi se uvidíme, do jaký míry se podobáte mým studentům, kde vyhrává číslo 12. Takže začínáme, ale začíná to z ostra, protože první dvě čísla jsou 71 a 50. ...23 a 25. ...20 a 30 a půl. ...23 a 21. ...24 a 50. ...40 a 69.
teď máme konečně první šachista, 6 a 50,2. (laughs) 61 a 5. Takže číslo 12 dneska nevyhraje, protože tady není. Tak. Teď bych možná poprosil někoho, jestli by to mohl naklepat do telefonu ty čísla, nebo já se je pokusím sečíst sám teda. Takže to je... Vím, že to jsem o 10 přepsal, ty 101, že měl být 111. Že jste škrtnul 3 20, 5 20 a zbytek 11, takže mělo být 111. Jo, víš to, pardon. Teď nevím. Ne, ne, ty jsi tam těch 11 dopsal pak. Tady je těch 11, je tady za to. Jo, ne, to je těch 11, tak ano, ano. Tady jsem měl nám se 111, myslím, jo? Myslím, že ano, ano. Že jste tam škrt 5 20 a zbylý součty bylo 11. Uhum. 48, 3, zbývá 8, 83 děleno 16 je asi tak. Jo, takže vyhrává číslo 17 celých něco. 17,8, takže vítěz je číslo 20. Takže dneska jsme měli trochu víc těch, co mají rádi velký čísla, než šachistů. Většinou to bývá vyrovnaný, ale jako tady vlastně, tady to jsou ty čísla, které lidi normálně říkají. Jo? A vidíme, že číslo 12 by teda nevyhrálo, ale furt ještě číslo, no ani 15 by nevyhrálo. Takže číslo 20 dal účastník číslo... Řeknete mi rovnou to číslo, kdo ho dal? Šestka, myslím. Šestka? Vy jste šestka a víte to, že jste to dal. Ano, šestka dává číslo 20 a proto vyhrává dneska. Já se vzdávám výhry. No tak to můžete potom vyřešit, potom v té restauraci na Křižovatce. Protože prostě my jako jsme přesvědčení, že když se hrajou hry, tak se musí hrát o reální peníze. Jo, to znamená, že celá ta metodika toho, co my děláme, když zjišťujeme, jak se lidi chovají, tak na jednu stranu máme nějaký model, nějakou teorii, a s tou potom jdeme do laboratoře a v té laboratoři hrajeme s těma lidma hry o reální peníze, protože si myslíme, že když lidi hrajou hry o reální peníze, tak se chovají reálně a všechno ostatní je jenom nějaký jako cheap talk. Tahle ta hra je jako ze spousty věcí jako strašně jako zajímavá, protože ukazuje, jakým způsobem přemýšlíme o světě, do jaký míry jsme schopni se postavit do bod ostatních lidí a přemýšlet, co oni budou dělat. Jo? Protože prostě teorie her je o tom, čemu říkáme put yourself in the shoes of the other one. To znamená, já se snažím jako přemýšlet, co ten jako druhý jako udělá. Jo? Vytvořím si nějaký jako model, co ten druhý dělá a vůči tomu se snažím nějak jako reagovat. Tahle hra je zajímavá tím, že vlastně docela dobře ukazuje jaký je rozdíl mezi tím teoretickým řešením, protože tady je jenom jeden rovnovážný stav v této hře. A to je takový, že všichni řeknou nula. Protože v takové chvíli nikdo nemá potřebu tu strategii změnit. Protože když všichni řeknou nula, všichni jsou vítězové a říct z nuly jedničku, tak jenom přijdu o tu část té své ceny. Na druhou stranu máme něco, čemu říkáme, řekněme, environmentální racionalita. To znamená, že já mám být racionální ne vůči super chytrým lidem,
ale vůči lidem, který jako mě obklopujou. Proto já jako jde o to, aby jsem si udělal nějaký jako rozumný beliefs, a když tady bude ten šachista, tak prostě on nevyhraje. Tahle hra je taky specifická tím, že zatímco ve většině her, který hrajeme, tak vždycky, když do pozice toho jednoho účastníka postavím víc hráčů a oni ty tři třeba lidi se můžou domluvit předem, co udělají, tak ve většině her jim to pomůže a oni jsou vlastně mnohem chytřejší, protože oni jsou schopní, oni vlastně verbalizujou to, co budou dělat ty ostatní, a v té chvíli se jako líp jsou schopní nacejtit do těch bod těch ostatních a odehrát tu správnou odpověď. U téhletý hry se ukazuje, že to tak úplně není, protože ty lidi, když jsou třeba tři a přemýšlí o tom jednom čísle společně, tak udělají těch myšlenkových kroků příliš mnoho a jsou jako vlastně moc chytrý. Jsou jako zbytečně chytrý, jdou až prostě do příliš malého čísla. Jo? A tahle ta hra prostě ukazuje, že člověk by měl být tak akorát chytrý. Že moc chytrý, jako být chytrý dost, ale ne víc, než je potřeba, protože potom vlastně jako nejsem schopen, už jako, když jako budu moct to tak jako kalkulovat tady v té hře, tak se dostanu příliš daleko. A tahle hra se proslavila v kontextu na začátku minulého století, kdy, a taky se jí říká někdy beauty contest, to znamená soutěž krásy, kdy nějaký noviny americký publikovaly 9 fotek žen, a otázka byla, prostě ty čtenáři těch novin měli hlasovat, která ta žena, jako která ta fotka je nejkrásnější. Což se zdá jako jednoduchý, tak řeknu, kdo je jako krásnej. Že jo? Jenomže, aby ty lidi se té soutěže zúčastnili, tak Henry Ford řekl, že on věnuje prostě zcela nový automobil a ten dostane následující člověk, vezmou se ti, kteří volili pro tu vítěznou fotku a z nich bude vylosován majitel toho nového automobilu. Což na první pohled vypadá jako dobrý nápad, ale prostě jako když já se budu účastnit takovýhle hry a prostě chci to auto, vždycky je lepší mít 100 korun než nic. A aspoň si nějakou pravděpodobností něco získat. No tak asi jako sotva budu volit, sotva ukážu svý reální preference. Možná, že se mě tam líbí fotka vpravo nahoře, ale uvědomuji si, že můj vkus není třeba úplně jako standardní a já nechci hlasovat prostě proto, aby jsem jako tady jako ukázal někomu, co se mi líbí, ale chci prostě vyhrát to auto. To znamená, že v této chvíli přece já nebudu hlasovat pro tu fotku, která se mi líbí, ale budu hlasovat pro tu fotku, o níž si myslím, že se bude líbit většině lidí. Což ale vlastně není úplně moc moudrý, jo? Protože já vlastně můžu teď předpokládat, že tohle udělají všichni. To znamená, že já bych neměl hlasovat pro fotku, o který si myslím, že se líbí nejvíc lidem. Já bych měl hlasovat pro fotku, o který si myslím, že si nejvíc lidí myslí, že se líbí nejvíc lidem. Ale ani to není moc moudrý, protože tohle přece udělají všichni. To znamená, že já bych měl hlasovat pro fotku, o který si myslím, že si nejvíc lidí myslí, že se nejvíc lidí myslí, že si nejvíce lidí myslí, že je to ta fotka, která zvítězí. Jo, takže tady vlastně jako ukazujeme, že když udělám jakoby špatnou motivaci, dobrý vůli, tak najednou dostávám odpověď, která je úplně jiná. Nedozvídám se o těch jako preferencích těch jednotlivých hlasujících, ale získávám nějakou informaci o tom, do jaký míry oni přemýšlejí o světě a co si myslejí, že je nějaká prefabrikovaná krása. Jo, a podobně to vlastně funguje i v investicích. Jako co já mám jako dělat, když jako budu kupovat nějakou akcii, tak má mě zajímat ta fundamental value, jaká je cena té akcie? No do nějaký míry asi jo. Ale vlastně ta cena akcie je důležitá, mnohem důležitější je, co si o té akcii myslejí ostatní lidi, jestli ji budou jako kupovat. Takže tady máme takový jako opravdu jako klasický věci, které se nám dějou, že se najednou začnou jako, že vznikne jakýsi, jako všichni se začnou vzájemně přesvědčovat, že nějaká akcie má cenu a ona, ta její cena roste a pak jako vlastně je pořád dobrý ji kupovat, i když je mnohem, ta cena je mnohem vyšší než ten fundament té akcie. Jenom je prostě potřeba vystoupit den před tím, než ta bublina praskne, že jo. Jo, a takhle jako vlastně vznikají i ty bubliny, protože je to postavený tady na tom, jakože děláme to, co dělají ostatní, nějakým slova smyslu. A
a je to vlastně jako je to hrozně jako důležitý. Tenhle ten příběh je jako zásadně jako důležitý, jo. Tak proto vlastně myslím, že tahle ta hra dobře ukazuje o tom, jako jak přemýšlíme o světě, do jaký míry jsme schopní se postavit do bod těch dalších lidí a tak dál. Když se budeme bavit o datech, které prostě v těch společenských vědách máme, jak získáváme data, tak máme jako několik možností. Jo, jako většinou lidi si myslí, že je to takový, jako že společenské vědy, tam jako to je takový, jako Tak dobře, no, tak máme nějaký jako jednoduchý observační studie, prostě dotazníky, někoho se ptáme, kde byl, kolik toho sní, kolik jako vypije limonády každý den a tak podobně. Takový data vlastně vycházejí docela dobře, nicméně samozřejmě nejsou úplně incentivized, nedostávají ty lidi za to peníze. Co je úplně jakoby ideální pro nás, když chceme zjistit, jako co se děje, tak je to něco, co se jmenuje přirozený experiment. Přirozený experiment, klasický nejznámější je 1854, když byla v Londýně cholera a nikdo netušil, odkud ta cholera se bere, jestli ze vzduchu, z komárů, z čeho to jako je. A v té chvíli, a já jsem špatný na jména, člověk, kterýho si vygooglujete za vteřinu, udělal to, že vzal mapu Londýna a nakreslil tam puntíky těch lidí, kteří umřeli. Udělal prostě normálně mapu a zjistil, že jako ty lidi se podobají, mají jednu věc společnou, a to není ani jejich věk, ani nic jiného, ale je to, že nejbližší zdroj vody byla studna v Broad Street. Takže vlastně na základě toho, tady jako vlastně jako úplně absurdním způsobem se získala ta znalost, že to je z té vody, aniž by to jako někdo byl schopen biologicky nebo jakoliv jinak ověřit. A že to bylo samozřejmě potvrzené tím, že jediný lidi, kteří měli nejblíž studnu v Broad Street a nezemřeli na choleru, byli zaměstnanci místního pivovaru, kteří měli pivo zdarma, takže tu vodu nepili. A takové věci prostě se stávají. My jsme třeba měli v uvozovkách štěstí, udělali jsme moc pěknou publikaci v době covidu a ta se týká českých senátních voleb. Senátní volby jsou skvělý přirozený experiment, protože to druhý kolo senátních voleb probíhá jenom v těch 27 okrscích z 81, takže já mám prostě třetinu země, kde mám senátní volby a dvě třetiny země, kde nic takového není. U prvního kola to dělat nemůžu, to bývá vždycky společný s krajskýma volbama a tak dál. No ale teďka jako vlastně to je přece úplně jako skvělý, protože tyhle ty okrsky jsou daný náhodně a je to úplně jako klasický příklad, že mám prostě tu treatment skupinu, to je tam, kde mám ty volby a tam, kde ty volby nemám. Jo? Samozřejmě nemám to dvakrát zaslepený, dobrý experiment lékařský musí být zaslepený dvakrát. Půlka lidí dostane placebo, půlka dostane lék a nikdo neví, jestli je ve skupině placebo nebo je ve skupině lék. My ve společenských vědách bohužel tohle to dělat nemůžeme, protože těžko jako mít lidi, kteří jdou volit do senátních voleb a nevědí o tom. Jako jo, to jako úplně jako nejde, nicméně máme ty skupiny, které jsou separátní a ukázalo se, že třeba tam byl nějaký jako v tom gradientu 10% zrychlení v okrscích, kde ty volby byly a máme jako pěkný výsledek na to. Takové výsledky jsou jako fajn, ideálně třeba, když tady byla nějaká jako debata ohledně toho, jak se šíří třeba covid ve školách, no tak tam vlastně jako metodologicky je to úplně jako jednoduchý, jak to zjistit. Stačí jít od školy ke škole, u každý hodit korunu a říct, vy zítra zavíráte a vy zítra máte otevřeno a tak dál prostě jako. Jo, jako uděláme prostě náhodný experiment, zjistíme, jak to je a pak se jako na to můžeme podívat. Chvála Bohu, jako v demokratických zemích nemůžeme zavírat školy podle toho, jak padne mince vědci, když zrovna přišel za ředitelem, takže tohle udělat nemůžeme, ale mohli jsme udělat docela pěkný experiment s těma senátníma volbama. Další experimenty, které děláme, jsou polní experimenty. Budu o jednom polním experimentu mluvit za chvilku, takže prostě teď najednou už je to něco takového, že já jako vstoupím do nějakého reálného světa. Jsou experimenty třeba s messengerama, který vozejí pizzu a jídlo, tak některý půlka jich bude placená tak, jak je dneska, druhá půlka bude placená třeba nějakým turnajem. Že řeknu, tady z vás 10, prostě ten, kdo odveze nejvíc pizzy, dostane 10 000 a vy ostatní budete mít 0
a teď člověk se jako dívá, jestli oni začnou šlapat rychlejc, nebo jako do jaký míry je to motivuje. Ale jdeme prostě do reálného světa. A myšlenkový experimenty jako Schrödingerovu kočku nechám stranou a to, co je jakoby hlavní, to, co děláme, jsou teda laboratorní experimenty podobného typu, jaký jsme si tady odehráli. A my máme samozřejmě jako tady u toho, možná, že to je takový jako trošku už moc dětinský, tak když tak nějako zastavte. Já když mluvím o tom, že ty data máme, tak ukazuju tady pár jako obrázků, který možná jako ukazují, že jako máme trochu jako problém s některýma datama, takže moje první otázka je to článek z roku 2000, který řeší, jestli děti, jak se k nám dostávají děti, že děti nosejí čápy. No, tak teď jako asi otázka, kdo z nás si myslí, že děti nosejí čápy? Děvčátka nosí brány. Nemáme na to data, ale to, že jako děti nosejí čápy, na to data máme. Prostě když si dám na jednu osu počet hnízdících čápů a na druhou osu počet narozených dětí, tak mám korelaci, která je někde na úrovni jako P 0,01. Dobře to říkám, 0,08. Tak ty data jako nejsou samozřejmě, to jsou jako reální data, jako to není nic, jako to je prostě úplně na férovku. Tak jak je to jako možný? Jo, nemusíme to protahovat, vždycky prostě u spousty věcí je něco, čemu říkáme skrytá proměna. Tady ta skrytá proměna je velikost sídla. Jo. Poměrně jako jednoduchý, když mám malý města, malý vesnice, na malých vesnicích je hodně čápů, jsou tam spíš chudší lidi, kteří mají víc dětí. V Praze moc neděláme ani děti, ani tady nemáme moc čápů, takže nám to prostě jako takhle jako vychází. Což možná není dobrý příběh sem, já to vždycky studentům říkám, protože vždycky jako se dívat za to, když člověk vidí jako naprosto jako férový data, které na nich není nic podvedeného, tak stejně to ještě jako nějaká jako korelace samozřejmě neznamená žádnou kauzalitu. A těch obrázků samozřejmě mám několik, co si myslíte, že jako důvod autismu. Autismus je způsobený samozřejmě spotřebou biopotravin. Zase skrytá proměna je čas. V nějaký chvíli, prostě na začátku, nebo v druhé polovině 90. let, se vlastně vůbec s biopotravinama začalo a ve stejné době se začal diagnostikovat autismus. Takže v té chvíli prostě to začalo narůstat. Narůstá to společně s neuvěřitelným tím. No a pak máme prostě další věci, samozřejmě, že když se podíváme na to, kolik utone lidí ve Spojených státech v bazénu, tak to je způsobený tím, že zrovna ten rok Nicolas Cage hrál v hodně filmech. Tohle to je na jednu stranu anekdota, na druhou stranu je to jako důležitý si tohle uvědomit. A to je prostě ten jako jednoduchý jako etický přístup k experimentům, který děláme. Samozřejmě, když si vezmu nějaký data a budu tam mít počet lidí, který utone v bazénu, a pak vezmu všech 10 000 hollywoodských herců, tak jeden z nich prostě to jako nějak jako vysvětlí. Že? Prostě když vezmu dostatečné množství hypotéz, no tak nějakou jako prostě nějaká jako náhodou tam do toho spadne. A proto je strašně podstatný, že když my děláme experimenty, tak na to máme jako jednoduchý etický pravidla, že smíme testovat jenom hypotézy, které předem zaregistrujeme. Jako nesmíme udělat to data mining typu, že prostě jako teď mám ty data a zkoumám, s čím to teda jako koreluje, kde to jako je. To se prostě dělat nesmí. Lépe řečeno, můžu to udělat, můžu si říct, aha, tady teďka mám tady jako takovouhle závislost, ale pokud jsem tu hypotézu neřekl předem, tak si můžu jenom teďka jako tu hypotézu zaregistrovat a jít a pořídit si nový data. Pokud v těch nových datech se to znova objeví, tak pak je to OK. Pak to znamená, že jsem jenom byl trošku jako tululum, že mě to nenapadlo předem. Jo? Ale nemůžu prostě jako dělat to, že z nějakých dat se snažím jako vyšťourat všechno možné, co chci, protože prostě pak se dostávám do těch situací, že lidi se uškrtějí prostěradlem, protože jedí příliš mnoho sýra a tak dál.
když jako snažím udělat nějaký jako úvod toho, jako jakým způsobem vlastně fungujeme v těch společenských vědách, tak jako jedna otázka, která je po mně jako zajímavá a možná je to takový jako hodně citovaný článek, který řekněme jednoduše torpéduje takovou tu základní neoklasickou ekonomiku, která už ve světě vymřela s jednou výjimkou, a to je Vysoká škola ekonomická na náměstí Winstona Churchilla. Tak tenhle je článek Uri Gnízyho, publikovaný v roce 2000. A teďka vlastně jako, ta otázka je vždycky vlastně jako stejná, že se nás někdo ptá jako společenských věců, pojď mě dát nějakou instituci, dej mě nějaký jako nástroj, který vede k nějakým rozumným výsledkům. Já mám problém. A popis problému je jednoduchý. Máme prostě školky v Haifě a rodiče chodí pozdě. Rodiče se vyzvedávají děti pozdě. Okay. Tak co teďka, jako, tak přijde někdo za společenským věcem a říká, hele, já jsem tady ředitelka školky, rodiče chodí pozdě, co mám dělat? Co byste navrhovali? A musí to být nějak jako reálný. Samozřejmě, že jako dobrý mechanismus je, že já bych řekl prvního rodiče, který přijde pozdě, zastřel a pak už pozdě nepřijde nikdo. Jo? To samozřejmě jako něco takového můžeme říct a asi to fungovat bude, ale jako pojďme hledat něco, co můžu jako nějakou něco zavíst. Vy máte nápad, já to vidím. Něčím ho motivovat toho rodiče tak, aby to dítě prostě tam dones třeba. Aby ho odnes dřív. Ano. By ho odnes. Jak bys to, no tak pokud mu nebudeme vyhrožovat tím, že ho prostě jako zastřelíme, tak jako jak bychom to teda měli udělat? Já bych tam ten oficiální čas třeba o půl hodiny dřív než kolikci, aby to je velice moudrá instituce, kterou bych taky doporučoval. Ale když to teda jako zjednoduším, tak tady první nápad je stejný, jako co nabízí mikroekonomická teorie, přirozené řešení, jako když přijdeš pozdě, tak budeš platit pokutu. Jo? A to máme nějak jako vyzkoušený, protože platíme pokuty za špatný parkování, když chytáme ryby bez rybářského lístku, tak prostě za to platíme pokuty a nějak to jako funguje. Když nedáme daňový přiznání, tak to funguje. Vykroutíte hlavou, protože tušíte už teďka výsledek tohohle experimentu asi. Protože jako já to můžu říct jenom teď, jako začnu pomalu, aby jsme si řekli, že jako udělat takový experiment není úplně tak jako triviální, že se jako snaha je to dělat jako pěkně. Takže Gnízy a Rusticini ten článek publikovali 2000 a i ten experiment probíhal v první polovině roku 98, kdy prostě vzali 10 školek v Haifě a to byly školky, kde rodiče platili 1400 NIS, je New Israeli Shekel, teda nových šekelů, a měli prostě podepsanou smlouvu, že to dítě tam může být od 7.30 ráno do 4 hodin odpoledne. Jo? A oni tam jako teda v ty 4 hodiny úplně jako nechodili, ale víceméně nechodili později než o 16:30. Ty učitelé z toho byli sice smutní, ale nějak se jako vyměňovali, vždycky tam někdo počkal, protože prostě jako to dítě tam jako holt nemůže člověk opřít o plot před tou školkou a odejít, což je možná taky jako nějaký řešení, ale úplně jako není asi legálně proveditelný. Takže v těch 10 školkách to probíhalo tak, že první 4 týdny v těch školkách jenom jako to běželo tak, jak to je, a jenom vlastně se měřilo, do jaký míry chodí ty rodiče pozdě nebo ne. A pak v 5. týdnu z těch 10 školek ty výzkumníci jich vybrali 6 a v těch 6 zavedli pokutu. Ta pokuta byla oznámená tak, že prostě se tam na nástěnku dalo, že je to pokuta. A pokuta nebyla až tak úplně malá, bylo to prostě 10 šekelů za každých 10 minut v roce 98, což není až tak málo jako peněz, protože učitelé dostávali něco jako 15 až 20 šekelů.
Dneska stojí pivo 30 šekelů, no takže tehdy stálo tak těch 10. Je to pivo v restauraci za každých 10 minut. A ty peníze byly placený majiteli školky, nebyly placený těm lidem, kteří tam nešťastně zůstávají s těma dětma, který jsou nevyzvednutý. A samozřejmě zase ty učitelé věděli, že tam něco takového, jako že ta pokuta je, ale nevěděli, že jsou součástí nějaký studie, že jsou tam prostě jako ty myšky v rámci nějaký studie. A po 17 týdnech to bylo ukončené. Výsledek asi není překvapivý. Když se na to podíváme, tak co by si asi tak jako člověk řekl, že jo? Tak prostě běží pro to dítě, jde pozdě, je to nepříjemný, jako druhou stranu, když si říká, no tak co, tak prostě nebudu se honit a zaplatím radši 10 šekelů. Takže ten výsledek je takovej, ta skupina, kde se zavedla ta pokuta, začala chodit mnohem později, než ta skupina, kde ta pokuta nebyla. To černý je to zpoždění, takže to zpoždění tam, to bílý je, jsou školky, kde žádná pokuta není, kde teda průměrně chodí ty rodiče o nějakých 10 minut později a drží se to celou dobu těch 20 týdnů. Tady v tom čtvrtém týdnu. No, to radši nebudu zkoušet teda. Takže to, v tom čtvrtém týdnu, to, co vidíte, tak najednou samozřejmě ve chvíli, kdy se začne platit, tak ty lidi, který mají tu pokutu, začnou chodit mnohem později a chodí v průměru 20 minut později a to trvá až úplně jako do toho konce. Jo? Z pohledu nějaký jako bazální psychologie to není až tak jako překvapení, protože jako já jdu do té školky včas, protože prostě tak jako vím, že to nějak jako dopadne, ale mám nějaký jako dobrý, jako vnitřně chci mít dobrý vztah k tomu učiteli a je mi to jako trapný přijít pozdě, vím, že on tam musí čekat. Ale ve chvíli, kdy mám pocit, že tohleto chování, že se to můžu jako prostě zaplatit a je to kontrakt, tak celý to prosociální, ta prosociální motivace je vytěsněná a je nahrazená prostě tou finanční motivací, která najednou teďka je tak jakože pohoda, tak si to zaplatím a nebudu se tím jako trápit. Tím nechci říct, že pokuty jsou špatná věc, určitě je dobrá věc jako pokuta za pozdě dodaný daňový přiznání. Tam žádná prosociální motivace není. Já neodevzdávám daňový přiznání z lásky k té paní, co to tam zpracovává ve Vysočanech. Jo? Ale chodím včas do školky vlastně proto, aby jsem měl dobrý vztah k tomu, kdo to dítě vychovává a kdo tam je. A nechci být prostě ta černá ovce celé školky. A to prostě bejt nechci. Jo. Takže tady vidíme jako věci, které se dělají a vlastně jako vždycky ta snaha je i v těch společenských vědách, z kterých si tady jako tahle společnost si z nás trochu jako dělá legraci, OK, ale jako ta metodika, kterou máme, není nijak jiná, než jaká je metodika prostě v medicínských vědách, kde se prostě dává lék a placebo, máme vždycky dvě skupiny, jenom prostě nejsme schopní zajistit to, že ten člověk neví, v který je skupině. To prostě jako nejde. Ten člověk jako ví, že tu pokutu platí. To jako nejde, jako mu, aby on najednou to jako nevěděl, že bychom chodili a nějakým způsobem. Tak jo, tak já jsem teďka mluvil docela dlouho. Tak já ještě mám, já jsem totiž mám takovou jako trochu matematiku, abych udělal nějakou matematiku. Nevím, jestli znáte tuto hru. Tahle to je taková jako hra, která... Jo, to jsem vlastně dělal. Která hrají dva hráči, hráč jedna, hráč dva, a každý má dvě strategie. Jedna se jmenuje C a druhá D, jedna se jmenuje Cooperate, druhá se jmenuje Defect. A pak já tady do těch okýnek začnu psát čísla, kolik kdo vydělá. Ale aby bylo první věc, která asi potřeba vysvětlit, že ten hráč jedna si vybírá, který řádek. Hráč jedna umí zvolit řádek, a hráč dva umí zvolit sloupek. Jo? Takže já jako hráč jedna, jako řádkový hráč, nejsem schopen říct, co se stane, ale já můžu říct, že budu jako kooperovat a pak záleží na tom, co udělá ten druhý člověk. A když oba kooperujou, tak oba dostanou 3. To první číslo je vždycky platba pro toho řádkového hráče, to druhý číslo je platba pro toho sloupkového hráče. Ale taky může to být tak, že já jako kooperuju, prostě řekněme, že je to jako... Franta a Jiřinka, který si chtějí
mají chatu v lese a chtějí si postavit silnici, aby tam nemuseli jezdit autem v bahně, tak buď se prostě spojej a oba z toho mají 3-3, anebo prostě Jiřinka postaví sama, ale Franta ji stejně bude používat, takže Jiřinka má platbu 0, protože s tím měla spoustu práce a Frantík má z toho platbu 5, protože tam jezdí, aniž by cokoliv dělal. Jo? To znamená, že ta strategie defect je nekooperativní strategie. Naopak, když hráč 1 se na to vykašle, ale ten hráč 2 tu silnici postaví, tak hráč 1 bere 5 a hráč 2 bere 0. A když oba defektují, oba se chovají, tak oba vezmou 1 a prostě jezdí tam dál tou bahnitou cestou. Jo? Tahle ta hra je slavná tím, že v ní se ukazuje to, že to defect, tedy chovat se nesociálně, je takzvaná dominantní strategie. Co to je dominantní strategie? No, protože ta úvaha je následující. Hráč 1 se postaví do bod hráče 2 a říká si, tak předpokládejme, že hráč 2 jako bude stavět silnici, bude hrát cooperate. No tak já, když taky budu stavět, budu mít 3 a když se na to vykašlu, tak budu mít 5. 5 je větší než 3. Tak pokud ten první pokud druhý kooperuje, moje nejlepší odpověď je defektovat. OK. Co když ten druhý bude defektovat? Když bude defektovat, tak já z kooperej získanu 0 a když taky se na to vykašlu, tak mám aspoň 1. 1 je víc než 0, takže ať bude dělat ten druhý cokoliv, tak pro mě je lepší hrát to Dčko, tedy nespolupracovat. A protože ta hra je symetrická, tak to je to stejný i pro toho hráče 2. A proto je, který je jenom jedno řešení, který je řešení takzvaně v dominantních strategiích. Dominantní strategie je taková, která funguje nejlíp, nezávisle na tom, co ten druhej bude dělat. Takže prostě naprosto robustně by tady ty hráči měli hrát 1-1. Což ale samozřejmě z pohledu společnosti není úplně jako dobrý, protože by mohli dostávat 3-3 a být na tom oba líp. S tím je jakoby spousta jako příběhů, ale teď je otázka, jako co tady v téhletý chvíli dělat. A my jsme přesvědčeni, že, nebo osobně já hodně, že nemá moc smysl se bavit o hrách jako jednorázových, to, čemu říkáme one shot game, že se to jako odehraje a už se víckrát neuvidíme. Ukazuje se, že i v experimentech lidi, i když jim to budu jako stokrát říkat, tak oni tomu moc nevěří. My jsme tak zoufale zvyklí na opakované vztahy, že vlastně jako nejsme schopni nějak jako zvládnout ten jednorázový vztah. Jo? Když budu, já nevím, v Bangkoku a někdo mi řekne, hele, když se prostě postavíš na stůl a svlíkneš se, tak ti dám prostě $100 a jsou tam lidi, který vím, že už nikdy v životě neuvidím a je to úplná prostě, jako není nejmenší důvod, proč bych to neměl udělat. Jako stejně to neudělám, protože si říkám, co ty někoho někde potkám, ale svět je malej, bude to jako blbý, pak prostě najednou budu někde přednášet a přijde někdo a řekne, hele, tebe jsem viděl, jak se svlíkal v Bangkoku, ty jsi prostě jako divnej, jo. Prostě jako nevěříme těmhle těm věcem. Proto má smysl jako ty experimenty opakovat. A tato hra vlastně má i zajímavá až ve chvíli, kdy se opakuje. A já jsem tady měl nějaký jako svůj výzkum, ale ten přeskočím a přejdu rovnou na něco, co je myslím jako zajímavý. A taky je to asi 30 let starý výzkum následujícího typu. Jako Axelrod sedí prostě vědec a říká, tak co se má teda jako hrát tady v tomhletom vězňově dilematu, prisoner's dilemma. No tak jako teorie říká, že se tam teda jako, když se to hraje jednou, tak se má hrát jako, že defektuju, ale možná je dobrý se jako zeptat lidí. A Axelrod udělal následující experiment, že se zeptal 14 svých kolegů a řekl těm 14 svým kolegům, hele, budeme hrát takovouhle hru. Ta hra se bude hrát takhle. Vy mi pošlete Fortranovej kód, co chcete dělat v Prisoner's Dilemma, ve vězňově dilematu, a ten kód, ta vaše strategie, to jsem teď trošku jako zkrátil v tom, vaše strategie je funkce, možná to ukážu na obrázku, aspoň tohle to bude dobrý. Vlastně moje strategie je takováhle funkce. Já v každé chvíli mám takhle tu množinu, který říkám množina H, to je množina historii. Řekněme si, že jsme spolu v nějakém páru ve dvou hráli teďka 30krát vězňovo dilema. Tak já vím přesně, co se těch 30
kol stalo. A na základě těch 30 kol, co se staly, můžu zvolit svoji akci v 31. kole. Znám celou historii a na základě ní zvolím dnešní akci. Jo, to je prostě v opakovaných hrách klasický koncept a myslím si, že to je jako přirozený koncept. Známe tu historii, někoho znáte, znáte ho 20 let, víte přesně, co vám udělal, kdy byl hodnej, kdy byl zlej, kdy se zachoval hezky, kdy ošklivě, to si člověk pamatuje. A dneska se rozhodnu, jak se k němu budu chovat na základě toho, jak on se choval ke mně v té minulosti. Jo? Takže tady mám nějakou historii a pro každou historii já umím prostě nějakou strategii Sigma a ta mě řekne, že Sigma H, já odehraju a to je nějaká akce. Tady v tom případě ta akce je buď C, Cooperate, nebo D, Defect. Jo, hrozně jednoduchý. Možná, že ještě tak jako dobrý je to, si to představit v šachách, tak hrajou šachy a ten tah je dobrý na základě nějaký historie. Bylo něco odehráno, já jsem celou tu historii viděl, teď jsem v nějaký situaci a volím tah na základě toho, jaká byla ta historie, jak byla odehraná předtím. A možná úplně krátce, jakoby nejjednodušší příklad nějaký jako strategie ve vězňově dilematu a je to strategie, která se jmenuje tit for tat, česky se říká půjčka za oplátku. To je taková strategie, která jenom dělá to, co mě udělal ten člověk včera. Jo, to znamená, že moje akce Omega je tady C, kooperuju, pokud ten druhej kooperoval včera. Jo? Takže pokud prostě tady mám Cčko, on včera hrál Cčko, tak já hraju dneska Cčko. Pokud on včera na mě byl zlej a hrál Dčko, tak já hraju dneska Dčko. A na začátku světa se mentálně postavím do stavu CC, jako bychom včera kooperovali. Takže první den jsem hodnej a pak už jenom prostě dělám to, co mě dělal on. Jo? To je nějaká strategie, která je ta úplně nejjednodušší a je to strategie, která vychází z toho, co jsem viděl. Dovedu si představit dalších 1000 strategií. Strategii typu budu kooperovat s pravděpodobností takovou, s jakou on kooperoval v minulých 30 vztazích. Tazích. Nebo zkusím ho nějakým způsobem občas jako podfouknout, zkusím udělat nějaké jako jiné věci. Jo, takže teďka já myslím, že a tu tit for tat můžu představit jako automat, to znamená, já začnu hrát Cčko, možná, že tenhle obrázek je ještě lepší. Když on udělá Cčko, já zůstanu v tom Cčku, když on mi udělá Dčko, já přeběhnu do Dčka a teďka defektuju. To, co je napsané uvnitř toho kolečka, je moje akce a ta tranzice je na základě akce toho soupeře. A pokud on udělá znova Dčko, tak já furt jako hraju v tom Dčku. A když zahraje ten druhý Cčko, tak já to beru, že se omluvil a začnu taky kooperovat. Jo? To je prostě jako nějaká strategie tit for tat. Fortranovej kód tit for tat má 4 řádky. Podívám se na to, co bylo včera a mám to. Je to úplně jako nejjednodušší věc na světě. Teď se vrátím k tomu turnaji, takže teďka prostě tady tyhle ty slavní lidi dodali nějaký jako svý strategie, který chtějí hrát v tom turnaji. Teď musím popsat ten turnaj. Turnaj se hraje tak, že každá strategie hraje proti každý 200 kol. No, takže je to normální liga, prostě normální jako Bundesliga, je tam těch 16 týmů, každý hraje s každým a tady ještě výhoda, že každý hraje i sám se sebou, protože se zkouší, jak ta strategie funguje sama proti sobě. Jo, a udělám takovýhle turnaj a kdo je nejlepší, tak je nejlepší. Kdo získal nejvíc bodů, tak získal nejvíc bodů. Jo? Takže mám prostě 200 iterací vězňova dilematu a nějakým způsobem prostě sbírám ty body. Vtip byl v tom, že psycholog Anatol Rapoport, který poslal sem strategii tit for tat, tak ta vyhrála. Takže najednou vyhraje ta úplně jako nejjednodušší strategie. To bylo nějaké překvapení. Udělalo se, to znamená, že v té chvíli, teď máme ten turnaj, je odehraný a ty výsledky se publikují. Nemusíme představovat, ty výsledky byly normálně publikované. Teď k tomu jako přijde k těm výsledkům, podívám se na ten turnaj, jak se to odehrálo, 15 proti 15 strategiím, podívám se na to a samozřejmě v té chvíli vymyslím lepší strategii.
Protože teď všechny znám, že jo? Není tam žádná nejistota vůči ostatním. OK. Například tady v tom turnaji byla lepší strategie, která se jmenuje tit for two tet, to znamená, která trestá až po tom, co ten druhý je dvakrát zlej. No, když jako jednou defektneš, já furt kooperuju, když defektneš po druhý, tak už ne, jo. Takový jako něco mezi tit for tet a lidovcema, který říkají třikrát a dost, tak tady je to jako dvakrát, jo. A tak Axelrod řekl, tak fajn, tak pojďme hrát znova. A všichni byli jako žhaví, že se to zahrajou. Takže do dalšího kola udělal se druhý Axelrodův turnaj, tam se přihlásilo 70 lidí se svýma strategiema, který byli super vymyšlený a naboostovaný a nacvičený na tom prvním turnaji. A co se stalo? Anatol Rapoport o tom moc nepřemýšlel a poslal do toho nového turnaje zase tit for tet. A stalo se to, že zase vyhrál. Protože prostě ty strategie se mezi sebou vymlátily a vyhrála tit for tet. A což je po mně jako silný příběh o tom, že úplně jako triviální reciprocita je extrémně jako silná, odpovídá to i výzkumu všech možných lidí. Boba Aumana, který dostal Nobelovu cenu za teorii her ohledně válečných konfliktů. Jo. Tit for tet prostě funguje dobře. Ještě je tam vlastně jakoby jeden vtip, že když hraje tit for tet proti tit for tet, a my se na tu hru budeme dívat, my jsme jako ty diváci a tam hraje tit for tet proti tit for tet na tom hřišti Bundesligovém, tak my ani nepoznáme, že to hraje tit for tet, protože my vidíme od začátku do konce úplně jenom kooperaci. Oni začnou oba dobře, nebo obě dobře, a pak už opakujou do nekonečna ty tahy a všichni hrajou C-čko. A to je vlastně to úplně nejlepší. Jako úplně nejlepší je být připravený na ten punishment, jako být připravený, že toho druhého potrestám, ale ideální je vlastně si vytvořit jenom tu reputaci, že to jsem ochoten udělat. Protože když ho musím trestat, tak je to prostě pak prodělám tím a je to prostě nepříjemný. Je dobrý o tom jako hodně mluvit, že jsem ostrej a že jsem ochoten lidi trestat, ale aby mě to uvěřili bez toho, aniž bych to opravdu reálně musel dělat. Tak a já teďka asi mluvím hodinu, tak možná úplně krátce ještě řeknu, co jsme dělali my, protože tady mám nějaký obrázky. Tak budu mluvit ještě třeba 10 minut? Jo, pohodě. 10 minut je fajn? Tak jo. My jsme se rozhodli, že tu strategii taky chceme hrát, že si chceme zahrát tyhle Rapoportu v turnaj. Tak já jsem mu napsal mail, on mě poslal všechny ty Fortranové kódy a my jsme si říkali, že tam pošleme nějakou jako svoji strategii. Jakou strategii jako tam chceme poslat? Co byste tam poslali vy? No my jsme si říkali, že přece jenom jsme spíš jako lidi, co vystudovali fakultu jadernou a fyzikálně inženýrskou, než nějaký jako velký společenský věci. Tak jsme si řekli, dobře, tak tit for tat si pamatuje jednu periodu zpátky. Tak pojďme vzít něco, co si pamatuje dvě periody zpátky. Jo? Dvě kola zpátky. A ty dvě kola zpátky, kterou tam vezmeme, která si pamatuje dvě kola zpátky, no my jsme si řekli, že kterou, takže bude nejlepší je tam poslat všechny. Jo? To znamená, že to je nějaký jako dvě na 21. strategii, takže já prostě ten turnaj Axelrodův teďka odehraju 2 milionkrát a pokaždý si tam pošlu něco jiného a podívám se na to. A tak jako naivně jsme si říkali, hele, tak může to dopadnout dvěma způsobama. Buď jako ty strategie budou plus minus stejný a vidíme, jak ty fortet je robustní, anebo najdeme nějaký jako něco jako fascinujícího, co je mnohem lepší. No, to, co jsme našli, je nějakým způsobem, nevím, do jaký míry fascinující. V každém případě první chvíli jsme přišli, že když jsme to odehráli poprvé, tak tit for tat nevyhrála, protože prostě jsou tam nějaké jako náhodné věci. A možná, že tady je jako dobrý říct, že jako proč nevyhrála u nás je strategie, která se jmenuje JOS, kterou tam poslal Johann JOS z Technische Hochschule Zürich. A to je strategie, která vypadá, že je taková jako moudrá vlastně. Že to je strategie, která po kooperaci, když někdo kooperuje, tak JOS kooperuje na 90% taky. A na 10% to jako zkusí jako... A když někdo jako defektuje, tak JOS taky vždycky defektuje. Že tahle strategie prostě, když začne hrát proti tit for tat,
tak je to dost jako velký průšvih. Začne to jako, že všichni kooperujou, ale pak když jednou padne ta mince a iOS dá defekt, tak najednou už se to nikdy nenapraví. Protože jak iOS dá defekt, tak Tit for Tat dá defekt v příštím kole a po defekt dává iOS defekt, takže budou hrát CDDC, CDDC, CDDC. No jo, ale když padne ta mince po druhý pro iOSe, tak už po druhým náhodným podfuku už skončíme jenom tím, že defektujeme. Takže tahle strategie prostě jako není moc dobrá. A úplně rozsekala Tit for Tat v tom prvním turnaji. Shodou okolností, když publikoval Axorot ten článek, tak ty jako špatný hody tou mincí nevyšly úplně na začátku, takže to Tit for Tat docela dobře přežila. V tom našem, když jsme to my replikovali, tak nám vyšlo, že má 109, prostě měla hnedka smůlu dvakrát na začátku. Jaká strategie nám vyšla nejlíp? No nevyšla nám nejlíp o moc, máme 278, prostě nic moc tam lepšího jako není, ale možná tu strategii můžu jako ukázat aspoň. Vypadá takhle, což samozřejmě člověk, když vidí, po jaký historii co hrajou, tak mě to jako nic nedá. Ale je to strategie, kterou já jsem nazval Tit for Tat and Hell. A je to následující strategie. V prvním kole kooperuju. Kooperuju, ale jsem takový jako OK, kooperuju. Když ten druhý kooperuje, tak já se dám do toho stavu, který mu říkám vyklidněný. Ten je tady dole. A tady dole... Tady dole kooperuju a jsem tak vyklidněný, že dokonce, když ten člověk jako defektne, tak já jdu do stavu, kde ještě pořád kooperuju, ale už jsem takový jako, jo, takže za tuhle ten první defekt já nepotrestám, ale druhý defekt už potrestám. Takže první defekt po startu potrestám a pak potrestám, když už jsem tady zvyklidněnýho, tak první netrestám a druhý trestám. No a pak se tady prostě dostanu nějakým C-čkem zase do takového jako vyklidněnějšího, dalším C-čkem do toho nejvíc vyklidněného, po D-čku, zase D-čko netrestám, ale jdu rovnou sem. Není to tak, že mě prvním C-čkem člověk dostane rovnou do toho vyklidněného stavu, tam potřebuji dostat zase dvě C-čka. No ale když někdo defektuje třikrát, to znamená tady a tady, tak se dostanu tady do toho, čemu říkám, tedy peklo, a tady už budu defektovat, a když se mě někdo bude omlouvat nebo nebude, tak já už prostě, jako už ne. Jo? Takže tohle to je nějaká strategie, která nám tady vyšla pěkně. Máme nějaký, k tomu nějaký další výsledky. Asi si myslím, že to můžu tady ukázat. V druhém výsledku zase vyhrál Tit for Tat. My jsme dělali v druhém, tady se dá mluvit o nějakých jako podvodnících. Možná poslední poznámka. Je opravdu jako zajímavý, jak extrémně špatně fungují strategie, které začínají tím, že člověk defektuje hnedka na začátku. To je jako fakt jako špatný. Tyhle strategie prostě nejsou ani na prvních tisícech míst. Prostě to prostě jako fakt nefunguje. No. Jistě, jako, pojďme si říct asi jako, to, jako externí validita tady těch výzkumů do reálného života. Každý si o tom myslíme, co chceme. Já tady netvrdím, že to má jako jednak jedný externí validitu k tomu, jak bychom se měli chovat. Nicméně je to příběh, který tady vyprávím a je možný si z něj vzít cokoliv. A to je víceméně asi všechno. Mám tady nějaký jako krásný další obrázky, jak to běhá, takovýhle strategie tady máme, jsme vymysleli. A potom možná úplně jakoby vlastně ten článek, který je jakoby zajímavý v něčem, a co umíme jako teoreticky, co je ta matika, teda, o který jsem nemluvil, je řekněme to, že je nějaká poměrně přirozená otázka typu, řekněme, že hraju proti někomu, kde je schopen si pamatovat posledních 6 kol. Okay? Dobře. A teď já najdu něco, co je nějaká jako best reply, co je nejlepší odpověď, kterou jako můžu na toho člověka jako najít. A já se ptám, je tahle ta odpověď, žije ona ve světě, kde já si pamatuju jenom 6 period, nebo musím si pamatovat víc?
Jinými slovy, ono tam je to jako podstatně jako komplikovanější. Představme si, a to možná ještě jako je vlastně jakoby zajímavý výsledek jeden, tady mám nějaký obrázky. My jsme vymysleli něco podobného, následujícího. V tom, čem se zabýváme teoreticky, je to něco, čemu říkáme bounded rationality, nějaká omezená racionalita. A my tu omezenou racionalitu modelujeme následujícím způsobem. Tady je celý ten svět těch historií. Jo? Všechno, co se stalo od začátku světa. A my říkáme, že teďka ale já mám nějakou funkci phi a já mám nějakou vnitřní reprezentaci světa x. To znamená, že teďka já tu hru nejsem schopen vnímat tak, jak je napsaná, jenom si ji překládám do nějakého jako svýho mentálního světa. Pomocí nějaký funkce phi. Jo? Takže nejdřív ty historie si přeložím do nějaký, jako, do nějakého svýho světa a teprve na základě těchto jako tý mentální reprezentaci jsem schopen volit ty akce z té množiny AI. V obecné hře. V extrémně obecné hře. Stochastické hře, jako hře, která je komplikovaná jako strašně. A teď tohleto X, tenhle ten druh strategie mě může reprezentovat několik věcí. Reprezentuje mě například to, že zapomínám. Ale může mě stejně reprezentovat to, že nějaký dvě akce toho svého oponenta nejsem schopen rozlišit. Taková jako červeno-zelená slepota. Já nevím, ten můj soupeř má tři akce. Červená, zelená, modrá. Já modrou prostě rozeznám a červená, zelená, to je pro mě nějaký X, to mě splývá. Jo? Já prostě nejsem schopen, mám nějakou jako partici toho světa H, do nějakých, jako nějak reprezentuju a na základě toho hraju. A ta naše otázka je čistě matematická, když mám prostě nějakou stochastickou hru a vnímám nějakou, jako hraju ji do nekonečna, mám tam nějaký jako diskontovaný payoff, to znamená, že dnešní výplatu beru tak, jak je, ta zítřejší je krát delta a to delta je nějaký číslo mezi 0 a 1, prostě to 90%, pak 81 a tak dál, prostě diskontuju ten payoff, abych to mohl sečíst. Teď je moje otázka taková, že když proti mně hraje někdo, kdo má nějakou specifický vnímání světa X, jak proti němu získat největší možnou výplatu? Je potřeba, abych byl jako chytřejší než on? Je potřeba, abych měl jako jemnější tu partici, anebo mě stačí ta partice, jakou má on? A ta odpověď je poměrně jako zajímavá a říká tohle. No pokud ta percepce toho světa, jaký vnímá ten druhý člověk, je rekurzivní, tak mně stačí být stejně chytrý jako on. Co to znamená, že ta percepce je rekurzivní? No to znamená, že existuje nějaká funkce G, která z té mý percepce světa X krát A, to jsou ty akce, co se staly dneska, zpátky do X. Takže já jsem v nějakém mentálním stavu, dneska něco uvidím a dostanu se do nového mentálního stavu. Jo? To je ta funkce G. A ta funkce G, to znamená, že ještě přesně nic, phi na A1 až AT, to je moje vnímání světa dneska. Takhle vnímám svět, to je ten můj bod X. A tohle to musí být funkce toho, jak jsem vnímal svět včera, to je phi A1 až AT minus 1, a tý dnešní akce, kterou vidím dneska. Jo? Jinými slovy, když to vrátím do toho, do té terminologie, že něco zapomínám, tak není možný, abych se najednou vzpomněl na něco, co bylo zapomenutý. Pokud si v den 131 pamatuju posledních 5 dní, tak v den 132 si můžu pamatovat posledních 6, ale ne najednou posledních 7. Není možný, abych najednou jako vytáhl z paty něco, co jsem už zapomněl. Takže pokud ta percepce je rekurzivní tímhletím způsobem, tak stačí pro člověka být stejně kognitivně komplexní jako jeho oponent a není potřeba být chytřejší než ten druhý. No, tady máme nějaký stochastický hry a tady mám poslední slide. To znamená, mám si pamatovat víc než ostatní, nemusím.
Děkuju vám za pozornost a máme ještě spoustu času na nějaké dotazy a libovolnou debatu na libovolný téma. Děkuju. Tak, já moc děkuji za krásnou přednášku a teďka teda, jestli máme nějaké dotazy, tak se můžete buď to hlásit, anebo pokud bude něco v chatu, kam samozřejmě taky můžete psát, pokud se díváte online, tak tam napište a když tak poprosím kolegu, teď tam nic není? Dobře, tak ano. Co si myslíte o Metakulusu, moudrosti davu a těmhletěm předpovědím? Funguje to? Organizace České priority Metakulus používala a dávala snad i nějaký rady českým ministerstvům? Já si myslím, že vaše otázka skončila u toho prvního slova, protože já se obávám, že nevím, co to je Metaklus, nebo co... To jsou takový ty průzkumy onlineový, kde máte, vypíšete si nějakou otázku a potom je tam prostě dav moudrých lidí, kteří si myslí, že jsou moudrý v této oblasti a nějakým způsobem jako hlasují. Třeba jedna z otázek je teď, kdy bude General AI a teď jako s tím vývojem AI se ten co datum jako přibližuje, tak je to někdy teď 2032 od těch moudrých lidí. A vím, že přes české priority organizaci se to nějak používalo. Já to české priority. To je jako několik otázek. Tak to, čemu máme něco, čemu říkáme wisdom of crowd. To znamená jako moudrost davu. A to je taková věc, která si myslím, že je jako velice často v argumentaci zneužívaná. Že najednou jako prostě někdo říká, hele, to je prostě perfektní, jako pojďme o tom hlasovat, najednou se prosadí ta moudrost davu. Protože to vychází z nějakého jako původního článku, kde farmáři se jim ukazovali bejci a oni měli říkat, kolik ten bejk váží. A bylo tam prostě 100 farmářů a ukazovalo se, že ten průměr z těch 100 farmářů je vždycky jako nejlepší prediktor toho, co je. A tohle to jako funguje strašně dobře do té míry, pokud jsou prostě 100 expertů ví víc než jeden expert. Ale není to tak, že 100 náhodných lidí ví víc než jeden expert. To je jako prostě důležitý. Třeba co jsou samozřejmě skvělý predikční trhy, jsou trhy sázkový. Když se díváme prostě na kurzy ohledně sázek, na jakýkoliv volby, tak je to fakt jako podstatně lepší než normální průzkumy, protože najednou je tam ty lidi jsou jako incentivized, mají tam ty peníze v tom a jsou to lidi, kteří se tím živí a mají v tom prostě jako spoustu prachu. Jo. Takže jako sázkový kurzy byly teď několikrát v posledních volbách opravdu jako skvělým prediktorem toho, jak to dopadne. Takže v této chvíli to je to podle mě nejsem expert v této otázce, aby jsem jako wisdom of crowd, není moje expertíza. Nicméně to, co jako vím, a řekněme takovou spíš jako amatérskou odpověď dávám, pokud a takovou, která jako asi myslím, že není nějak překvapivá. Pokud prostě dáme dohromady 100 předpovědí expertů, tak to bude lepší než jeden expert, ale když dáme 100 náhodných lidí, kdybychom prostě na ty bejčí trhy pozvali jako 100 nás, který se zabýváme matematikou, tak bychom asi byli horší než libovolnej z těch farmářů, který tam jako chodili. A co se týče umělé inteligence, tak to jsem dneska nebo včera čet na Twitteru nějakou moudrost, že umělý inteligence AI a jazykových modelů se v České republice bát nemusíme, protože český akademik je pořád ještě levnější než jazykový model. Děkuji za moc hezkou přednášku. Chtěl bych se zeptat na problém racionality ve společnosti. Protože mně připadá, když se podíváme na různé typy společností, tak totalitární společnosti prostě v sobě mají iracionální, velmi značný iracionální prvek. A zároveň z toho, co jste vy uvedl, vyplývá, že v rozhodování lidí, které považujeme za svéprávné,
občanů za své právné bytosti, tak zároveň tam hraje taky roli prvek iracionality. Emoce třeba bych řekl. Ano, ano. A kde lze nalézt nějaký kompromis nebo vztah k tomu, aby se společnost nezvrtla v totalitární systém? Nebo jinak řečeno, co je vlastně podmínkou toho, aby se společnost udržela jako stabilní, k čemuž já teda, což já chápu tak, že bude demokratická v tom smyslu, že bude existovat diskuse o tom, jaké volit strategie té společnosti. Děkuji za odpověď. Jsem si vědom, že je to široká, komplikovaná. Samozřejmě, jako kdyby jsem byl schopen odpovědět na tuhle tu otázku, tak sedím asi doma s několika Nobelovými cenama, takže nemyslím si, že jsem schopen odpovědět na tu otázku, nicméně v tom kontextu, v kterým jsem mluvil, řekněme, jako první věc, která je podle mě hrozně podstatná, je opravdu jako vzdělání. A to, že jsou lidi konfrontovaní s nějakým způsobem, jakým jsou prezentovaný nějaký rozhodovací procesy. Například celá ekonomie stojí na tom, že je tam ten racionální agent. A racionální agent je takovej, to se jmenuje weak axiom of revealed preferences, a ten racionální agent je následující. On prostě, když mu řeknu, hele, teď ti dám dvě možnosti, dvě množiny, a z obou si vyber, co chceš. A potom hodím mincí a jedno z těch rozhodnutí opravdu realizuju. Takže jenom vlastně jedna je nakonec relevantní. A teď já si mu řeknu, hele, chceš jabko nebo hrušku? A on když odpoví jabko, dobře, jabko, a teď mu řeknu, chceš jabko, hrušku nebo třešeň? Tak on teď může říct znova jabko, může říct třešeň, která nebyla předtím k dispozici, ale nemůže říct hruška. Ale tak se lidi nechovají a třeba marketing s tím jako strašně, jako celý marketing funguje na tom, a na to je tisíc experimentů, že řeknu, budu prodávat lidem levnej a normální šampon. Všichni řeknou, chci levnej. Jo, řeknu zase, vy jste na experimentu, jedno z těch dvou rozhodnutí je relevantní pro to, s čím půjdete domů. A nejdřív jim dám levnej a průměrnej. Všichni řeknou, chci levnej, co nějaký peníze. Pak jim řeknu, dostaneš levnej, průměrnej, dobrej, skvělej, úplně super a nejlepší. A najednou všichni už jdou minimálně do toho druhého. To znamená, že ta kontextualita hraje ohromnou roli, přičemž jako přímo popírá racionalitu, protože to jako není možný. Jako jo. Jasně, kdyby prostě někdo si vzal mezi A a B, si vybere Ačko a mezi A, B, C, Cčko, tak je to něco jiného. Ale co my v těch datech vidíme, že když zavedeme nějaké luxusní nabídky, tak ty luxusní nabídky vůbec nikdo nekupuje. Vůbec nikdo po nich nejde, ale oni změnějí to, že najednou lidi nekupují to nejlevnější, ale kupují to druhý nejlevnější. Proto tady jako máme všechny, já nevím, nesmyslný telefonní tarify, zlatý Bugatti, který prostě jezdí 20 cm nad zemí a stojí 40 milionů dolarů, protože to jako změní ten kontext a najednou něco, co už je trochu jako, už tak jako zbytečně drahý, se zdá nějakým způsobem normální. A to si myslím, že tahle ta věc, třeba tenhle ten jako failure, který lidi v rozhodování dělají, tak se, když se o něm jako mluví a bude se o něm bavit, no tak jako to může fungovat. Když se budeme bavit o tom, jakým způsobem rámujeme veškeré informace. Jo. My třeba v těch experimentech, což je úplně jako brutální, vidíme rozdíly, že i klasický experiment, kde v pondělí dostanete nějaký instrukce a hrajete. V úterý dostanete ty samé instrukce a hrajete, jenom to pondělní se jmenuje společenská hra a to úterní se jmenuje hra z Wall Streetu. Zcela irrelevantně k tomu, co je jako, ten popis je stejný. Tam je jako jenom nadpis, o kterém se vůbec nikdo nebaví. Samozřejmě ve hře z Wall Streetu lidi soutěže jak křečci v kolotoči a ve společenské hře se chovají poměrně jako přátelsky. A tenhle způsob rámování se poměrně jako v normálních, řekněme, skandinávských zemích
učí prostě na školách od 50. let a říká se, helejte, pozor, tady je jako prostě tenhle ten jako typ toho, jako co někdo dělá. Jo, jako rozumíš, přemýšlej, co chceš, jako nečti tu nabídku až úplně doprava. Nemusíš prostě ten vinej lístek přečíst až pro ty vína za 5 000, aby si prostě místo vína za 100 koupil víno za 300. Je to jako zbytečný, jako jo. A tohle, jako já si myslím, že to je jako vlastně jenom jako o nějaký, jako o tom, jak, jako co učit a jak vychovávat lidi. Což je odpověď trochu k prdu, protože úplně všechno na světě, na cokoliv, na jakýkoliv problém na světě, který vy mě dáte, já řeknu, pojďme zlepšit naše školství a tím se to vyřeší. Jo. Takže uznávám, že jako moje odpověď je velice neuspokojivá. Vzpomněl jsem si na roztomilou příhodu z dobrodružství Toma Sawyera, jak bílil plot, což byl původně trest, ale v okamžiku, kdy z toho udělal odměnu a věc prestiže, kterou mu svěřila teta, tak všichni chlapci ze čtvrti ho začali prosit, nebo ochotně mu prodali nějaké věci za to, že si mohli tam dřít na tom plotu. Tak to mi přišlo, že něco má s tím souvislost. Děkuji. Absolutně, děkuji. Já bych se chtěl zeptat, jak je váš, nebo bych se vrátil trošku zase k politice, chtěl bych se vás zeptat, jak je váš názor vlastně na nějaký optimální volební systém, protože jak jste nadhodil vlastně to téma toho, že reální výsledky voleb jsou daleko jakoby odlišný, nebo často velice vzdálený tomu, jaký jsou vlastně průzkumy před volbama, tak z mýho pohledu je to dost často právě to jeho, která je spojená vlastně s volbama. Když já můžu mít nějaký preference, že jo, někoho volím na základě volebního programu, bůh ví čeho, na tom nesejde, ale pak na konci vlastně v ten den té volby, tak já zohledňuji i věci právě, jak budou volit ostatní, a sice, že jo, kdo se dostane přes 5%, kdo s kým udělá koalici a podobně. Na to je matematicky poměrně jednoduchá odpověď. Já odpovím nejdřív trochu jako ze široka. Jo. My hledáme mechanismy, který řekněme, jsou takový, aby člověk mohl říct přesně to co jako cítí, a nebylo tam to jako strategic voting. Jo. Dám příklad trošku jiný. Aukce. Jo. Když máme aukci a budeme mít aukci, která je teda first prize auction, to znamená, že vyhraje ten, kdo zaplatí nejvíc a zaplatí tu cenu, kterou řekl. To je extrémně komplikovaná hra, protože já musím jako vlastně vědět, s kým hraju, protože v té chvíli tady je prostě obraz Kandinskýho. Pro mě, já to dobře vím, já jsem racionální člověk, vím, že má pro mě cenu 7,5 milionu dolarů. Vím, že když ho budu mít za 7,5 milionu dolarů, nebo ne, to je mi, to jako prostě je to samý. Když ho dostanu za o dolar levnějc, tak mám jako, tak jsem šťastný na dolar, když ho dostanu o dolar dráž, tak jsem dolar smutný. Jo? A když budu mít jako first price auction, aukci první ceny, no tak jako vlastně nevím, co mám dělat, protože jsou tady jako ostatní a je to komplikovaný. Zatímco, když budu mít aukci druhý ceny, kterou vyhraje ten, který řekne nejvyšší číslo, ale platí cenu toho druhýho, pak už není jako vlastně moje nabídka, můj byt, není relevantní vůči ceně, protože cenu určuje ten druhej. A aukce druhýho je klasický příklad anglický aukce, kdy ten Kandinský je v aukční síni a je tam ten aukcionář, říká milion poprvé a všichni zvednou ruku, milion po druhý, všichni zvednou ruku. Jo? A v té chvíli já tam můžu poslat prostě svého agenta, a říct mu, hele, pro mě to má cenu 7,5 milionu, do 7,5 milionu zvedej ruku, víc ne. A je to úplně jednoduchý. A teďka prostě, když na 6 milionech všichni odpadnou, tak já dostanu ten obraz za 6 milionů a mám 1,5 milionu v plusu. Takže co se týče aukce, tak my máme instituci, která se jmenuje aukce druhý ceny, která je takzvaně strategy proof. To znamená, já tam nemusím nějak jako strategizovat a jenom prostě pošlu do té obálky to svý číslo, jakou to má pro mě cenu a nemusím na něčem přemýšlet. Vrátím se k volbám. K volbám uvaluje máme někdy z roku 1950 teorem, který se jmenuje Arrow Impossibility Theorem a ten říká, že pokud mám víc než dva kandidáty, tak neexistuje žádný volební systém, kde by nebylo dobrý dělat strategické volby.
Takový systém neexistuje. Pokud jako někdo chodí po této zemi a říká, já mám lepší volební systém, tak prostě je to prodavač teplý vody. Jako, to je prostě jako nesmysl. Nic takového není. V tom slova smyslu, a do téhle chvíle jako mluvím jako čistě jako vědec, není žádný systém, který je strategy proof, pokud jsou víc než dva kandidáti. Arrow impossibility theorem. Tečka od vědce, teď mluvím jenom sám za sebe říkám, neměníme to. Pro lidi je hrozně těžký jako zjistit, jak ten systém funguje a v něm se naučit reálně chovat. A pokud jako změním volební systém, tak bude trvat zase 20 let, než jako se to jako v té společnosti přechroustá a zjistí každý, o co jako jde a jak to má jako udělat. Jo? Takže já jsem tady v tom jako já jsem tady extrémně konzervativní. Nic to nemůže přinést. Protože jako opravdu je to tak, jako to je vždycky se jako někde změní nějaký systém a pak to má úplně jako jiný dopady, než prostě lidi jako přemýšleli, že jo. Protože prostě ty jako vědci vymyslí volební systém nějaký a teďka prostě třeba opravdu, co říká tohleto jako trdlo, ten pan Janeček, který prostě jako má, má jako data z toho, jak lidi volejí dneska a vlastně říká, já změním volební systém, ale lidi nezmění svý chování a najednou to prostě bude perfektní. Jako větší kravina neexistuje. To je prostě jako úplný totální nesmysl, protože tím, že on změní pravidla hry, se změní chování těch lidí a může to dopadnout jakkoliv. Pokud nemá nějaký jako rozumný behaviorální studie, který těžko může mít, tak je to celý jako totálně na vodě. Jakože totálně. Díky moc. Já bych se chtěl zeptat, jestli kdyby se změnilo to bodování v tom vězněvě dilematu, jakože třeba by oba dva dostali 4, kdyby spolupracovali nebo něco takového, tak jestli by to nějak upřednostňovalo nebo jako zvýhodňovalo nějakou jinou strategii než to TFT, jestli by pak mohla vyhrávat vůbec nějaká jiná. Jo, vůbec ty věci jsou jenom jako ordinálně důležitý, nejsou nějak jako kardinálně důležitý. Pokud v té tabulce prostě platí to, že nejvíc dostanu, když druhýho podvedu. Jo, teď tady mám. Ještě kousek, jo, tady. Jo, tady jde o to, že nejvíc dostanu, když druhýho podvedu, druhý nejlepší je, když spolu spolupracujeme, třetí, když spolu nespolupracujeme a to nejhorší je, když jsem podvedený. A pokud tyhle ty čísla jsou v tomhle pořadí, tak to vychází plus minus stejně. Jistě, že kdybyste pak tam dal 1 a 1,001, tak to by jako musí být nějak jako zřetelně rozdílný. V tom slova smyslu, že ty lidi to chápou, jako že to je rozdílný. Jo. To, jako, prostě tam musí být nějaký rozdíly plus minus, jako že to je 1, 2, 3, 4, nebo já to tady mám 0,135, protože to je ta parametrizace, kterou dělal Axelrod v tom turnaji svým plus minus, ale to jako vychází stejně. Jo, ale zase jako tvrdit, že tit for tat je jako dokonalá strategie, to jestli to tak jako vyznělo, tak to se omlouvám, to jsem jako nemyslel úplně tak, jo. Jenom chci říct, že v tomhle tom systému, který už je poměrně jako komplikovaný, obzvláště přijde jako že extrémně zajímavý, že se ten turnaj udělá s těma 14 strategiemi, vyřeší se, vymyslej se nový, zahraje se to znova a zase vyhraje ta původní, ta nejjednodušší, tak to mně přijde, že je jako pěkný příběh, který lze vyprávět na přednášce. Nicméně vlastně tu externí validitu si musí každý z návštěvníků přednášky jako víceméně říct sám a říct si, hle, René vypráví o nějakých číslech a absurdním irrelevantním počítačovým turnaji. To nemá se světem nic společného. Pokud si tohle někdo řekne, tak je to naprosto v pořádku pro mě. Jo? Je to prostě nějakým způsobem irrelevantní turnaj, jehož externí validita je otázkou. Spousta dat ukazují, že prostě tenhle ten typ reciprocity vlastně jako docela funguje. No. Já bych se chtěl zeptat, jak často se setkáváte vlastně s nějakým praktickým zadáním, jakoby ať už se sféry, já nevím, politiky, nebo jak, do jaký míry je to vlastně často využívaný v těch opravdu praktických úlohách, ať už, já nevím, napadá od nějaký geopolitiky, že tam teoreticky je těch možností nespočet, ale v praxi vlastně já nevím, do jaký míry je to reálně využívaný a do jaký míry spíš je to těžký.
Tak já jsem ještě před v roce 2020 říkal, že bych se jako s realitou nikdy ruce nezašpinil a pak přišel covid a ukázalo se, že jsem jako vlastně vyměk docela rychle a začal jsem nějaký věci dělat. Prvotně tyhle ty věci se přednáší na všech jako business school, kde se prostě jako říká těm lidem, jako jak jednat, co je to jako bargaining, jak to funguje, kde to funguje. A v realitě nějaká znalost teorie her, bych řekl, je extrémně nápomocná v tom, že jako tím, že hledám tu nějakou nešovskou rovnováhu. To znamená, že vlastně maximalizuju z pohledu obou těch hráčů nebo všech, pokud jich je víc než dva, tak jsem vždycky jako schopen se stavět do bod toho druhého. Takže mě to pomáhá v tom, že jako vlastně docela často jsem schopen jako dobře chápat, proč někdo dělá něco, co se mi jako hrozně nelíbí. Ale dokážu to jako nějak jako pochopit. Jo? A moje jediná aplikace byla teda v průběhu toho covidu, kdy jsme řešili nějaké jako incentivy typu, že prostě já nevím, je potřeba mít tenhle ten typ neplacenýho, tenhle ten typ nemocenský, aby někdo vůbec šel na test, protože jinak prostě to je nesmysl, aby on chodil na test a tak dál. Takže to jsou nějaké věci, které se dají testovat a vždycky vlastně nějak v současné literatuře věříme tomu, že aby něco bylo, zaprvé samozřejmě pravda je to, co se stane dvakrát. Je potřeba prostě, aby ten experiment byl replikovaný, pokud se má jako nějak jako rozumně publikovat. A druhá věc, aby byl podpořený i nějakou observační studií, nějakým dotazníkem, kdy se ptám lidí, prostě sice jako nejsou za to placený, za tu odpověď. Jo, protože to jsou jakoby dvě věci. Já buď zkoumám jako čistě chování v laboratoři, to není žádný dotazník, tam řeším chování v nějaký hře a ten člověk jde domů s nějakýma penězma. A potom můžu jít prostě jako do reálného světa a tam se lidi ptát a říkat, hele, když dostaneš 3 dny zaplacený nemocenský nebo nedostaneš 1. 3 dny, jak se budeš chovat, tak to je všechno jako cheap talk, ale je to nějaká informace. Pokud tyhle ty dvě věci říkají to samý, tak si myslím, že je možný v takový chvíli, jako když se novinář mě zeptá, říct, hele, my si myslíme, jako, že tohleto, takhle to asi jako je. Jo. A můžu jenom doplnit, jako je to teda, že mně přijde, že třeba v oblasti politiky, když se vymýšlejí nějaký politiky, že to má jako teoreticky široký uplatnění a že by vlastně takový studie se měly zadávat, ale mám pocit, že se to neděje. A tak nevím, jestli se mýlím, nebo... Jako v nějaký chvíli si myslím, že jako asi jako děje, že jsou nějaké jako analytické ústavy, jak se s těma informacemi pracuje, to asi úplně jako není otázka na mě, protože já jsem s žádným politikem poslední 2 nebo 3 roky nemluvil. Mluvil jsem s nějakým asi rok v průběhu té pandemie a tam byly vlastně jako velice rozdílný přístupy, jakože například Plaga opravdu, jako když chtěl dělat nějaký jako rotace ve školách, tak si prostě zadal studii. My jsme prostě udělali reálný graf nějaký školy, šli jsme do školy, kde jsme se 600 dětí ptali, kdo s kým kamarádí, aby jsme dostali reálný graf té školy. Na tom reálném grafu jsme pak dělali nějaký simulace, protože bohužel ty simulace už s těma dětma člověk dělat nemůže, to už musí udělat ty syntetické děti. A víceméně se ty věci jako dělaly úplně na férovku. Pak tam byli jako jiný lidi, řekněme, člověk, jehož jméno odmítám vyslovit, tak tam to samozřejmě tak nebylo. Tam prostě jako je prostě micromanagement. Na druhou stranu s člověkem, jehož jméno nevyslovujeme, je vynikající věc teorie her, která mě připomíná váš příběh o plotu s bílou barvou, protože to jsem jako se s někým bavil a on měl přijít jako ze slyšení od tady toho člověka a furt nešel. Protože o 2 hodiny později přišel za mnou a říkal, no to je strašně důležitý, za ním jít jako poslední. On vždycky udělá to, co mu řekne ten poslední. Takže je potřeba tam sedět, nikoho nepředbíhat a jít až jako dovnitř jako poslední. Což je aplikace teorie her, jo. Tak já jsem čekal, a když ten člověk přišel za mnou, tak já už jsem prostě měl vypito a nic moc jsme neudělali. Ale on jako dosáhl toho, co chtěl, protože mluvil s tímhle člověkem jako poslední. Jo. Takže to jsou takový jako nějaký strategie, čímž neodpovídám na vaši otázku. Ale vůbec bych nebyl tak jako skeptický. Moje zkušenost s tímhle státem je zoufalá, ale našel jsem i místa, které jako, jsou vlastně docela funkční. Děkuju. Tak objevilo se nám tady něco v chatu, takže prosím kolegu.
Myslíte, že nějakým způsobem ovlivnil chování lidí, rozvoj internetu, kamer a podobně? Myslím to v tom, že dřív nebylo tak pravděpodobné, že se znovu kontaktujeme nebo že nás někdo najde. Na otázku myslíte, můžu odpovědět, myslím, nemám na to žádný jako výzkum v ruce, který bych citoval, nevím, nemám žádnou jako akademickou odpověď tady na tuhletu otázku, takže jenom jako na základě srdíčka můžu říct, že asi jako jo, že prostě víme, že nějaká ta stopa existuje a tak, no. Ale obecně nevím. Na to můžu říct, že moje chování vlastní se nezměnilo a na ostatní nemám data. Tak, ještě nějaká otázka? Já bych se ještě chtěl vrátit k vašemu příkladu té školky v Haifě. Zda se uvažovalo o tom, že by byli pozitivně motivováni ti rodiče, že by třeba pokud by do určité hodiny před oficiální uzávěrkou si odvedli své dítě, takže by třeba školné bylo nižší. A také mně přijde, že to záleží taky na počtu těch dětí, že jo, v té školce. Samozřejmě, že pro sociální chování vždycky záleží na počtu dětí. To já na to mám, to se omlouvám se mýmu synovi, který, můj syn pracuje u Dana Prokopa v PAKu a před nějakýma 15 lety, když mu bylo asi 12, tak mě položil velice záludnou otázku, která přesně jako vlastně je stejná jako vy. A on se mě zeptal, tatínku, do kolika lidí si myslíš, že funguje komunismus? A tak jsme prostě prošli společně ty opravdový kibuci v Izraeli, například Nir Oz, který teď byl vlastně úplně zlikvidovaný, kde nefungovaly peníze a asi nejvyšší jsme našli, který měl asi 800 lidí, takže komunismus funguje asi do 800 lidí, jako máme na to jako empirický data, jo. A můžeme třeba jako 1000 třeba by ještě mohlo, ale roku 2000 to asi už ne. A tady jako u toho samozřejmě, že to je jako to je specifický proto, že jsme v nějakým nesmírně jako zaprvé jako extrémně jako pro sociálním prostředí, který je malý. Jo, mě vlastně jako jde o to, že jestli je pro mě nějaká poenta tohohle toho příkladu, tak je taková, že jako nástroje, které fungují při omezení toho, aby lidi parkovali na špatných místech, nejsou ty, které jako budou fungovat ve školce, protože to je naprosto jiný jako environment. Jo? A to, čemu, jako, to, co je pro mě jako podstatné, je vždycky se držet toho, jako té environmentální racionality, to znamená být racionální vůči tomu prostředí, v kterém se nacházím. Jo? Já můžu tady jako říkat stokrát, já jsem proti 8letým gymnáziu, máme dobrý data na to, že to prostě tohleto, jako ten high stake exam, že ty děti rozdělím po té páté třídě, je to špatný pro společnost, je to prostě jako špatně, to říkám 100% jako vědec, ale v tom prostředí, v kterým jsem, pošlu svý dítě na 8letý gymnázium, na 8letý gymnázium, protože tady jako nic jiného není, protože to je environmentálně racionální, jo? To prostě jako není, jako jedna věc je jako se chovat racionálně k prostředí, v jakým jsem, a druhá věc jsou prostě data, který víme, jako, ale prostě tady to prostředí není, no tak jako co mám dělat. Jo? Takže to, co funguje ve školce, nefunguje s autama a to, s parkováním a naopak. No, to je jako vlastně celý, co se tady říká. No. A asi to není nějak jako překvapivý. Jako já myslím, že to není jako, že to není jako nějaký jako velký mystérium, který tady... Asi to lidi jako chápou a asi si všichni tak jako představujeme, jak jako ve chvíli, kdy běžím do té školky a vím, že prostě to jako vyřeším s tou 100 korunou, tak jako zpomalím a ubalím si to cigáro a dojdu tam v pohodě, že jo. Děkuji. Tak už nám dochází čas, že jo, pomalu, takže nějaká poslední otázka, pokud možná stručná. Mám stručnou... Ta soutěž těch algoritmů, to teda pořád běží? Tam jsou pořád nové iterace, kdy vlastně to vězenské dilema, kdy vlastně si ne, tam ne, to je 20 let odehraný. Jako my jsme jenom zkoušeli prostě jen tak se na to podívat, protože mi to přijde jako hrozně jako zajímavý. Dokonce ani tuhle tu část jsme nikdy vlastně nepublikovali, protože ta literatura už je jinde. Mě to prostě jenom jako zajímalo, jak moc to je, protože všichni o tom jako mluví. Jo, vždycky prostě tit for tat, to je ono.
a mě opravdu zajímalo, do jaký míry je to to ono, abych řekl, a ve výsledku je to trochu, že jsem se to nedozvěděl, jo, jako vlastně, já jsem čekal, že opravdu najdu něco mnohem lepšího, anebo jako se ukáže, že to Tit for Tat je nesmírně robustní, ale ty výsledky jsou takový jako trošku jako mixed, jako v tom, jo. Ale furt teda spíš na té straně toho, že to Tit for Tat je na uvažujíc tu jako brutální jednoduchost té strategie, tak je to prostě jako dobrá strategie, s kterou si člověk vlastně docela dobře jako vystačí. Tak jo, já teda ještě jednou moc děkuji za krásnou přednášku panu Lavínskému. Děkuji. A ještě než se úplně rozloučíme, tak si dovolím tady připomenout, že za týden přednáška se nekoná, protože je státní svátek a za 14 dnů tady zde bude Michal Belda a budeme si povídat o modelování klimatu. A teďka teda, kdo chce, tak se s námi může přesunout tady do nedaleké restaurace, kde můžeme pokračovat v neformální části diskuze. Děkuji, pěkný víkend, mějte se.